pořadí druhý džup, zase noční, protože je kolem 10:30 a dneska by to nemělo být tak dlouhý. Mám připravený povídání o pár hrách, který jsem teďko nově buď zahrál, nebo přišli do půjčovny. Tak, první bloček patří dětským hrám. Blackfire teďko vydal dvě hezké dřevěné hry. Jedna z nich se jmenuje Veselý kurník a druhá se jmenuje Klauniáda. Klauniáda je pro malé děti. Tady vidíte cover, jak vypadá, je to s průhledem dovnitř na klauna a dřevěné dílky, moc víc tam toho není. Je to hra o 3 let a když jsem se bavil s Vaškem, tak říkal, že to je první hra, kterou může hrát s malým, který mu tuším je něco kolem 2 let, 2-3 let, aniž by musel měnit pravidla. Pravidla jsou jednoduchý, máte klauna, který je docela vratkej a na něj postupně umisťujete dílky, dokud se nepřevrhne. Tadyhle je vidět zadní strana a je to moc hezky zpracovaný. Asi není moc co k tomu říct. Je to opravdu pro malý, je to opravdu pro malý děcka. Ale myslím si, že pro ně je to hrozně hezky udělaný. A je fakt, že v poslední době se neobjevilo moc her, které by byly vyloženě pro nejmenší děti. Dřív jsme vlastně měli hry od Huby, ale ta je teďko, bych řekl, v Čechách víceméně mrtvá. Dováží se od ní spíš věci než hry. Ale přestože mají her hodně, tak už jsem dlouho na žádnou pěknou od Huby nenarazil, takže je super, že Blackfire hry od Blue Orange začal vydávat dokonce v plný lokalizaci. Tak, druhá hra od Blackfire, respektive zase od Blue Orange, je Veselý kurník. Ta je už pro trošku větší děti, je psaná o 4+. A je to hra, ve který nejdřív postavíte všechny dílky, které jsou k dispozici, to znamená nějaký balíky se na slepice, malý velký slepice a tadyhle ty červený koláče, jejichž původ je nejistý, na bydílko a to potom dáte, vyrovnáte na tadyhle tom kurníku nebo tý kleci. No a postupně každý hráč vždycky, když je na řadě, tak odebere některý z dílků, tak aby mu to pokud možno nespadlo. Na těch dílkách jsou vidět čísla, které udávají bodové hodnoty. Slepice, ty malý mají, myslím, hodnotu 1 nebo 2 body a ty velký 2 nebo 3, teď si to nepamatuju úplně z hlavy přesně. Komu to spadne, tak má nějaký počet záporných bodů. Je to zase hrozně hezky udělaný. Taková fajn, jednoduchá hra, je to vedený trochu jako edukativní hra, že tam děti počítají nějaký malý hodnoty, i když to bych neřekl, že je to úplně stěžení. Jednoduchý, ale moc příjemný. Tady ještě nějaký obrázek detailu a zadní strana krabice. Takže pro děcka taky moc pěkný. Tak, a teď koukám, že jsem tam nevypnul kameru, tak to ještě vypnu. Tady hodíme pozadíčko, a možná je to bude lepší úplně bez něj. Tak, třetí dětská hra, kterou jsme teďko hráli ve středu, kterou jsem si vyzkoušel. Nehrál jsem jí s dětma, ale hrál jsem jí
se svou dcerou 12 letou, skoro 12 letou a s Petem. Tak jsou MMM, nebo tak je MMM, ani nevím, jaký to má rok, od Rainera Kníže. Rainer Kníža to je teďko už možná trošku zapad, ale dřív to býval docela často se vyskytující autor deskových her. MMM je... Mně se ta hra fakt líbí. Je to jednoduchá kooperativka, zase pro děti, já nevím, odkoliv, jestli to tady zapřou psaní, no to bude asi vzadu napsaný, od 5 let, tady jsem slepě, to velký, od 5 let. Základní mechanismus je jednoduchý, tadyhle je kocour a tadyhle po levé straně je kocour, který jde po těchto těch koberečkách až do kuchyně a myši musí zbaštit všechno jídlo, který je na herním plánu. Ten plán je mimochodem v obou stranách. Vždycky, když je hráč na řadě, tak hodí kostkama a podle toho, co mu padne, tak může umístit žeton vlastně příslušného jídla na tu herní desku. Musí vždycky umístit aspoň jeden ten žeton na nějaký to jídlo. A trik je v tom, že pokud se podaří sníst celou tu jednu porci, v tom, jo, potom, co to, ten, že to umístí aspoň jeden, tak těma kostkama, co mu zbyly, tak může házet znova. A vždycky po každém hodu musí umístit aspoň jeden žeton. Trik je v tom, že vždycky na konci svého tahu, to znamená maximálně po těch 3 hodech, tak musí aspoň jedno jídlo sežrat celý ty myšky, jinak ten kocour poskočí o jeden ten koberec. Tohle je hodně jednoduchá varianta, kterou jsme nehráli, ale je tam lepší varianta, kdy hráč musí ty žetony pokládat vždycky jenom do řádku nebo do sloupce, tam, kde začal. Jo, to znamená, když tady položí nejdřív tu modrou rybu, tak už by ten sejra nemohl položit sem, ale musel by ho položit nad to. A stejně tak tu bagetu by šlo jenom dát tadyhle pod tu rybičku. Jo? O to je to těžší, trošku, jako neřekl bych strategický, ale mně se ta hra moc líbí, příjemně se hraje. A myslím si, že s dětskama výborná kooperativka. Kooperativní hry s dětma jsou, myslím, hodně pěkný. Je to kvůli tomu, že vlastně, i když to dítě nezvládá dobře pravidla, tak s ním můžete hrát trošku těžší hru. Takže třeba typicky, dneska vlastně jsem se bavil s Láďou, který má teda výjimečnýho, ale syna, který snad nechodí ještě ani na základní školu a hrál s ním Robinsona Crusoe. Díky tomu, že přestože to je hrozně obtížná hra, že jo, tak díky tomu, že ho mohl vést a pomáhat mu s tím hraním, tak si to spolu zahráli, údajně 3x. I když uznávám, že malej je dost specifický, protože hraje v 5 letech XCOM, takže to nemůžete brát úplně jako bernou minci. Tak, tadyhle zase zadní strana. Tak, to jsou dětské hry, o kterých jsem se chtěl trošku zmínit. A potom... Ach, sakra. Zase mi vypadlo spojení s kamerou. Já už to funguje, uznávám. Tak, omlouvám se za svůj hrůzný obličej. Tak, každopádně asi vás víc bude zajímat nějaký vážnější deskovky a pro mě teda minulý týden byl docela příjemně hutný. Hrál jsem dvě věci, a to je Orleans a Trajan. Obě ty hry už jsou trošku starší. Já to tady zkusím, to jsem teda se nepřipravil, ale když se tady mrknu na Board Game Geek, tak Orleans
Je z roku 2014 a Trajan je dokonce z roku 2011. Takže nejdřív něco k tomu Orleánu. Já tady mám zase nějaký obrázky, na který bychom se mohli mrknout. Tak. Takhle vypadá přední strana krabice toho Orleánu. A je jako v poslední době já jsem vždycky k eurovkám hodně skeptický, kvůli tomu, že mám pocit, že to bude vždycky na stejný brdo, že už jsem prostě podobnou hru viděl a že mě tam nic nepřekvapí. Tak Orléans mě teda překvapil úplně neskutečným způsobem. Hlavně kvůli tomu, jak ta hra má skvěle jednoduchý pravidla a přitom poskytuje podle mě spoustu kombinačních možností. Na první pohled aspoň mě teda úplně nezaujala, když jsem ji viděl v krabici, ale při hraní je ten herní materiál úplně prostě perfektně funkční, všechno je přehledný a člověk se v tom dobře orientuje. Základní mechanismus leží na těchto žetonkách, což jsou nějaký jakoby řemeslníci nebo povolání. Tady to jsou, nebo vaše diví, jsou třeba učenci, rytíři. Tady to jsou nějaký, tohle si nepamatuju, co je. Měšťani, řemeslníci a tak dále. A každý hráč má takhle, tadyhle někde pohled na herní plán. Každý hráč dostane herní plán a tadyhle, jak vidíte, ty barevné kolečka, tak to jsou vlastně akce, které můžete dělat a vždycky na ně musíte položit příslušný, se na ně musí položit příslušný žetonky, aby bylo možné tu akci aktivovat. Ty žetonky se tahají z pytlíku náhodně, nicméně každý hráč tahá různý počet žetonů podle toho, jak má jako danou schopnost vyvinutou. To ovlivňuje, kolikrát investoval do rytířů. A je tam prostě prvek náhody, zase to, co mám rád, prvek náhody, který je možný ovlivňovat nějakým způsobem. A je tam hezký moment, že prostě člověk může pomáhat tomu, že si tam přidá víc třeba těchto těch mnichů, co jsou žolíky, nebo pokud potřebuje víc nějakých konkrétních postaviček, tak si je do toho pytlíku dává, aby měl větší šanci je vytáhnout, ale vždycky je tam to napětí, to překvapení, jestli to přijde. Není člověk úplně odkázaný na to, jestli v daném kole mu prostě nepřijde jeden hnědej řemeslník k tomu, aby mohl vykonat příslušnou akci. Ty jednotlivý žetonky není nutný spotřebovat všechny, ale dá se tady dole na tom treku s těma prázdnýma kolečkama skladovat ty žetony, které v daném kole nevyužijete, takže se můžete vlastně připravit na jeden nebo víc tahů dopředu, můžete si to naplánovat a ta náhoda je tam vyloženě pro zpestření té hry, než že by to nějak kazilo. Ty pravidla jsou zase natolik jednoduchý, že že tu hru jsem hrál v pohodě zase se svojí dcerou a hráli jsme ji s Markem a samozřejmě tam zkušenost a schopnost hrát eurohry nebo tyhle strategické hry se tam jakoby výrazně projevuje, ale bez ohledu na finální skóre jsme se všichni shodli, že jsme si tu hru hrozně užili a že určitě bychom si ji rádi zkusili znova. Takže za mě teda Orleans velký překvapení a strašně se mi ta hra líbila. Tadyhle jsou ještě nějaký další komponenty. První strana krabice. Tohleto jsou budovy, které je možné si během hraní dokupovat.
A poslední věc, kterou ještě jsem chtěl ukázat, jsou žetony událostí. Každý kolo se otočí jedna událost, která se většinou vykoná na konci toho kola. Může být pozitivní, jakože za každou obchodní stanici dostane hráč jeden peníz, který je mimochodem taky jakoby bod. Nebo naopak to může být nějaká negativní věc, jako třeba tadyhle nějaká úroda nebo daně, kdy musíte zaplatit nějaký plodiny, a nebo to může ovlivňovat třeba celý herní kolo, kdy se nesmí najímat v daném kole niši a tak podobně. Tak, takže tohle to je Orleans. Z té hry jsem opravdu naprosto nadšený. A druhá eurovka, kterou jsem si zahrál, kterou jsem docela dlouho odkládal, než jsme se k ní dostali, jak nikdo nechtěl načíst pravidla, tak je Trajan, což je zase hra známého autora Stefana Felda, tuším, že je od něj Notre Dame, moje oblíbená hra. Trajana distribuje s českými pravidly Rexport nebo Rex hry. A je to teda zase eurovka až do morku kostí. Základní mechanismus té hry je takový, já nevím, jestli tohle se vlastně může označovat jako rondelový princip, ale mě to trošku jako rondelový princip připomíná. Nejsem na to úplný expert. Co tím myslím? Tadyhle je kolo, na kterém je 6 akcí. A vy vždycky v každém kole vezmete nějakou takovouhle hromádku těch žetonů. Začínáte na každý z těch misek s dvěma dřevěnýma žetonama různých barev. A když vezmu třeba tyhle ty dva žetony, tak první umístím sem a druhý sem. Vyberu si, kterou barvu kam. A potom vyhodnotím tu akci, u který skončím. Jo. To znamená, potom tady budou tři žetony, že jo? Když začnu tady odsaď, tak potom dojedu až sem a musím vyhodnocovat tadyhle tu akci s tou lodí. Trik je v tom, že to nejenže aktivuje ty jednotlivé akce, ale navíc u těch akcí může ležet žeton fora. A myslím, že to je žeton fora. Ne, to není žeton fora. Já nevím, jak se to jmenuje, protože on nám to vysvětloval Michal, ale já jsem ty pravidla nečetl, takže úplně tu terminologii z toho neznám. Každopádně tady může ležet takovýhle žeton. A pokud se vám podaří skončit na tom políčku s barvou, která se nachází na tom žetonu, to znamená tady třeba s oranžovou, a jedna oranžová už tu je, tak dostanete další bonus za splnění toho žetonu, což jsou většinou tadyhle jsou třeba 4 body a nějaký další bonus. A kombinací vlastně hraní akcí a sbírání těchto žetonů prostě zase zvyšujete jakoby svůj potenciál. Ale je fakt, že realizovat ty akce dobře znamená prostě plánovat několik tahů dopředu a je to docela drsný. Tohle je základ hraní, že jo, když člověk dělá svý tahy, ale rozhodně to není zdaleka všechno. Těch možností na tom herním plánu má člověk prostě obrovské množství. Já zkusím tady najít nějaký přehlednější obrázek. Já jsem sakra přihlášený, že nemůžu zvětšovat ty obrázky, no snad to bude trošku vidět. Každopádně, mimo teda tohohle herního kola, tak tady je možný, když člověk získá
takovýhle žlutý žetony, tak ty akce hrát víckrát. To znamená, když se mi podaří tadyhle získat nějaký žlutý žeton a aktivuju akci řemesla nebo stavby, tak můžu ještě tu akci zahrát víckrát, pokud ten žeton odstraním. Tadyhle jsou nějaký stavby, které můžu získat, ty jsou především na body, který získám jak v průběhu hry, tak zase když jich mám nastřeláno hodně, tak i na konci hry. Tadyhle jsou další žetony, které zase slouží k placení jakýchsi daní a tak dále. Těch možností je tam opravdu hodně, jsou svázaný s těma akcemi, které hrajete na tom kole. Hráči se samozřejmě ovlivňují tím, že si jednotlivě, že si kradou na tom herním plánu žetony, který jim umožňují ty akce hrát efektivněji a tak dále. Ta hra je pěkná, funkční, jako všechno mi přijde, že funguje, bych řekl, na 100%, ale je to pro mě možná trošku až za hranou jakoby únosnosti, kdy já nevím, jak to popsat. Tu hru jsem si zahrál hrozně rád, ale nebyl tam takový úplně ten drive, že bych si ji zahrál hned potom znova. Jo, což teda u Orlánců bylo, že bych si nejradši set a zahrál bych si ho znova. Takže každopádně i tak je to moc pěkná hra a rozhodně můžu doporučit, pokud máte rádi těžší strategické hry, tak Trajan není špatná volba. Tak tady mi courá nějaká Japonka a ruší mi moje epické video. Takže, a který se mi mimochodem zase zaseklo. Někdy musím zapnout. Tak už to asi frčí. Tak, poslední, co tady mám dneska na programu, tak jsou novinka, kterou jsem zrovna čet na informacích pro média od Blackfire. A to je dohoda, kterou udělal Blackfire s Funforge. Funforge mimo jiné vydal hru Tokaido. Tokaido, jak asi už jste minule zaznamenali, tak je moje hodně oblíbená hra. Jak kvůli herním mechanikám, tak i kvůli vizuálnímu stylu a samozřejmě kvůli Japonsku. Původně ho v Čechách vydal Mindog, ale údajně už o reedici nemá zájem. Takže se toho ujal teď Blackfire. A co je teda skvělá zpráva, tak zároveň s vydáním základní hry bude lokalizované i rozcestí, i rozšíření, který se jmenuje Rozcestí. Takže pokud vás Tokaido láká, tak se můžete těšit, protože vyjde i s rozšířením. Kdy přesně, to nevím. Tak. A to myslím, že dnes pro dnešek bude všechno. Je fakt, že to minulý video bylo až příliš dlouhý. Takže díky za pozornost a doufám, že brzo se asi... Ne, ještě jsem vlastně na jednu zásadní věc zapomněl. Úplně na strašně zásadní věc. Tak to ještě řeknu. Tak, o víkendu teďko je festival deskových her ve Staňkově. Goliáš a David, naši jední zákazníci nebo častí zákazníci, o tom asi už dávno ví. Ale pokud byste si chtěli přijít zahrát deskovky nebo nějaký turnaje, tak můžete se do Staňkova přijet podívat. Goliášo David vlastně byl důvod, proč i vzniklo Kavenu, protože jeho ročník tomu předcházel. A
Myslím si, že je to v jistém smyslu trošku jiný festival než než po republice můžete vidět nebo navštívit. Přece jenom se trošku víc orientujeme na běžnou veřejnost a děláme tu akci v totálně malém městě, který se jmenuje Staňkov. Neděláme ho v Plzni, když by to bylo možné. A jedním z jeho smyslů a cílů toho festivalu je právě seznámit s deskovýma hrama i lidi, kteří o nich vůbec nemají povědomí. A mohlo by to být pro ně pěkná alternativní zábava. Každopádně najdou se tam i věci pro zarytější hráče. Máme tam bigboardovou sekci a samozřejmě vezeme s sebou i eurovky, jako zrovna třeba Orléans. Tak jo, takže pokud máte chuť, tak se když tak uvidíme v sobotu ve Staňkově. Takže teď už opravdu díky za pozornost. Vešel jsem se do 25 minut, tak to by mohl být tak rozumný čas.